ale správně dílenskou tady. Já myslím, že teď tam pár dost já bych si ještě chtěl zkusit ten... ten akát, nebo co to bylo. Já bych si zkusil ještě ten akát. Já vím, jak se přitom usmíváš ve svém živlu. Zkus nějakou borovici tady najdeš, že? Hele, aká taky dobrý. Hele, jak to se aká to se dá soustředit dobře. hlavně Honza, až přijde, tak tady mám 25 pro ně. To je přesně profil smedákových počtů. Aha, ano. Já si první. Akorát jsou tady už všude ty vrtiny. Takový bordel tady. To se povedlo. Já tam badáš vydělat, takže to pošleš všem ostatním, kolik, abys to neposílal dál. Ty jsi zamotal vlastně. Pojď.